Ahoj děti, dnes se podíváme na stranu nadepsanou č4. Začneme prvním cvičením. Prosím, přečtěte zadání. Přečti a napiš. Budeme číst tento článek, který si nejdříve připravíme pomocí interaktivního cvičení. Utíkat nám to nebude, budeme to číst všichni společně nahlas. Zde je první věta a dívám se, že si tady budeme muset dát pozor na předložky. Tady je předložka se slovem v sobotu a tady je ještě předložka s obrázkem k dědovi. Přečteme si tuhle větu. Nadechněte se a čteme. V sobotu pojedu k dědovi. Nadech. Mám ho moc ráda. Upečeme zase makové koláče. Oba si čteme. Já časopis a děda noviny. Počítáme, kolik má děda králíků. Večer si dáváme hádanky. Pozor na předložku, nádech. Na televizi nemáme vůbec čas. A tato věta je od začátku. Tak nyní jsme celý článek přečetli společně. Prosím, přerušte video, nacvičte čtení a ještě tady doplňte, tady, co tady chybí, zapsat. Prosím, přerušte video, vraťte se, budeme ještě společně číst a kontrolovat, co jste napsali. Tak máte natrénováno, na co si dáme pozor při čtení. Tady na předložku, tady na předložku a ještě tady. A zvýrazním konce vět, abychom věděli, kde máme klesnout hlasem. Trošku můžeme klesnout hlasem a přidechnout i tady u té čárky. Tady je konec, tady je konec, tady je konec. Na začátku věty se vždycky nadechneme, takže se nadechneme i tady. Tak pojďte a jdeme společně číst. V sobotu pojedu k dědovi. Mám ho moc ráda. Upečeme zase makové koláče. Oba si čteme. Já časopis a děda noviny. Počítáme, kolik má děda králíků. Večer si dáváme hádanky. Na televizi nemáme vůbec čas. Tak, to byl článek. A teďka, co je tady na obrázku? A co je tady na obrázku? Máte zapsáno? Výborně. Podíváme se na řešení. Tak na tomto obrázku jsou koláče, kdyby někdo potřeboval s tím slovem pomoci, mohl se podívat sem. Tady je slovo koláče a tady je na obrázku časopis pomoci vám mohlo toto slovo. Časopis. Zkontrolujte, jestli máte k o -l a č e a ve druhém slově č a s o p i s. Výborně máte. Perfektní. A já mám také ještě jednu hádanku. Kdo vypravuje článek? Říká to dívka anebo chlapec? Někdo říká dívka, někdo říká chlapec. Pomůže vám tahle druhá věta. Ještě nevíte poslední slovo. Takže kdo mluví v článku? Ano, dívka. Mám ho moc ráda. Takhle by to řekla dívka a chlapec, chlapec by řekl, mám ho moc rád. Takže tenhle článek vypravuje dívka.